znát svoje priority, nenechávat se postrávat za debility, ale uvědomte si, co je důležitý. Jsou to názory a činy, vy tu si tupí. Proč posloucháte 50 centách, když ani nevíte, o čem ten blbec remcá? Oblíkáte si XXL, ale v době, kdy já jsem dělal rap, jste měli na hlavě gel, vole. Většina z vás ani neví, jak se píše text, ale na internetu jste chytrý jak všechny ex. Zamyslete se sami nad sebou, umíš jen návat rukou a kývat hlavou jak úvol. Nemáš skill ani hlas, vůbec nic, jdi pryč, nechci takový jako si ty. Nedělej ze sebe co nejsi a přej si, abys přežil a zvaž svoje priority. Máme svý priority, nepatříme do elity, sereme na formality, jsme jasný favoriti, ceníme si autority, děláme další hity, zlepšujeme naše kvality, pro odraz reality. Já vím, že život není o tom, co máš na sobě, a rap není o tom, že máš numeru na hlavě. Je to o tom, co máš v ne, co máš ani. Všechno je to jenom myšlení a pochopení. Jestli myslíš, tak víš, proč děláš to, co děláš. Jestli chápeš, tak se nikoho na nic neptáš. Ty svou vlastní cestou nebo jí teprve hledáš, nebo si myslíš, že na to prostě nemáš. Urči svý hodnoty, urči svý priority, používej rozum, ale nezapomínej na city, protože to je to, co jako člověk potřebuješ.